ta je taky dobrá teda. Nemám na ní, ještě nemám na ní, ani nemám nic. Já když jsem tenkrát kupoval, tak ještě nebyli tady s tím. No. No to jak no. Televizi už. No. No. Ještě nebyli, když jsem kupoval, tak ještě nebyli s tím displejem prostě. Takže. Ne, to je do ruky, tak no, to nahrává na disk. Určitě, no. To nahrává no, na kartu. Disketu, že jo? Ano, na kartu, no. No nebo na kartu, teda. Pak to oni tady do televize, tady si všechny výstupy počítač. Jo, to... ale to je karta, jak je paměťová karta v telefoně, ne? No, ano, jasně, buď ta malá nebo větší, jakou chcete, to vleze tam všecko. V pohodě. Dobře, pojď. Náhodou. Víte co, já nevím, já fakt co koupím, tak vydrží. Začím, no. Máš na to štěstí. Já říkám, to bylo levné, říkám, zkusím, tak co? Já mám, tam mám tu sonku. No. Zatím to já už mám moc roku. No. A říkám to full HD, no. Já to taky ještě. Ještě vůbec nebyla prostě, že by nebyla nějaká vůbec porucha. No. Pijakně, ty vole. Absolutně žádná porucha na ní nebyla, prostě skutečně teda jako můžu říct. Ona je sice ještě na kazety, jo, prostě. No. Uvažuju prostě o něčem. Jo, určitě, co platí. Kam? Tam ta paměťovka do toho stojí na nějakou 500, a tak třeba to je 6 hodin nahrávání, 8 hodin, v pohodě. No. Ale třeba vydržíte jenom 2 hodiny, no, zaple. Musíte nabít pak. Já mám ale 2 baterky, tak měním baterky. Jo, no. Já mám taky, já mám dokonce 3 u nich. No, tam byla vlastně ta základní, no. Potom jsem si koupil silnější. Mm-hmm. A když jsi spolupracovník, to ještě, když jsem chodil do práce, když jsi spolupracovník, říkal, ty postuchy. Já jsem doma našel jakousi baterku do kamery. Podíváš se na to, co to je tak. Což donesl to do práce, pan to však to je do kamery, zrovna do takovej, co mám já. Tak si unech, já nemám na nic. No, já musím zkusit, jestli říká, já ani nevím, kde se mě to doma vzalo. A já musím zkusit nabít, jestli teda jako bude dobrá nebo nebude dobrá. No tak mám vlastně 3. A to už je obravu tu nejsilnější, co ne? No. To vydrží dlouho, však jak je to. No. A tak ten obraz, rozumíte, ty staré kamery neudělají full HD. Ano, jistě. No tak živé, to už jak živé, rozumíte. To už je o nežem jiném, to je jasné. To když už pustí do televize si, to, no, tak to ano. Je úplně jako do těch nových plazmových televizí. Ano, mám fakt jak živé. Pěkně, pojď. Tady vlastně v těch kazetových, to když pustí do televize, to je takové... Nekvalitní obraz. Není pěkný obraz. No. Říkám, ať ten zvuk, nebo to máte kde ještě. No. Ale opravdu jako, už jsem se s ní taky nesam natáčel. No ještě. Uvažuju, o něčem takovém malém uvažuju. Určitě. Známýho pana Sonika, takového maličkého. A taky je s něho velice spokojený. Taky. Bylo všechno drahé, říkám, jako ty značky třeba Sony a tak, jako stojí přes 3-4 tisíce. Tam se platí jenom značka. No. Ono vlastně dneska už je to malý všechno na stejném principu, že? Tady toto. To je, jak si říkám, cizí. Tam se platí jenom značka. U oblečení, u botů, u všeho, u té spotřební elektroniky, to je normální, že to je to. Pojď tam. Třeba takovou věc, my jsme, když si chodíme na kupové vazlíně do Kulna, a oni tam prostě mají tu zákaznickou kartu a na tu zákaznickou kartu se sbírají prostě jako ty body, při každém tom nákupu se sbírají ty body a pak oni tam mají nějaké prostě jako za určitý počet bodů, tam mají prostě vždycky nějaké ty ceny, jo. Prostě. My jsme si tam, když si na to vzali tu domácí pekárnu, jo. A taková galet, myslím je to, galet značka, galet. Serka říká, že poslouchá, to ví, co to bude za značka. Je to lepší, jak značkové. No, opravdu. No, opravdu. A to je zase jak co? Třeba když koupíte mobil a jak jsou ty iPhony a koupíte ten čínský šmejd a zjistíte, že to není ten originál.
No však ono většinu, však to je všechno děláno v Číně. Ano, ano, jasné, ale třeba ten, jako, jak se tomu říká, fake, no. Padělek. To je jako, to dneska je všechno děláno v Číně. Dobře, ale ono už je to děláno opravdu na takové úrovni, že už to opravdu, že tak jako... Určitě. Stane se, že se prostě pokazí, že to je jasné, co tady to. Servis, no to je tak všechno je na záruku, no, dva roky. Však to je, máme 24 měsíců, je, ne? V Česku, mě se zdá zákonem daná, že když se vám pokazí... 24 měsíců, no. Na některé zboží, některé ty prodejny dávají až 3 roky. No, jasně. No. A tak zase ale to musí být vada přístroje, když si rozbijete vy kameru a no, tak vám to určitě. No samozřejmě, no. No, však jistě. No. To je prostě na nějakou vadu, která se prostě jako projeví vyloženě jako v tom kterém výrobku, ne, že to úmyslně nějak že mě poškodí. Ano, ano. Na to se ta záruka absolutně nemůže vztahovat, to je bez řeči. Vzpomínám si, když jsme tu byli vůbec poprvé. Ještě? To už je roky rokovci, to tu ještě jste neměli vůbec ani tady to. Aha, to je nové, to tady bylo to šáši ještě takový. To je rád tak pršelo a já jsem tu kameru zrovna měl tady sebou. No, jsem měl? A já jsem stál úplně v rožku tam na té druhé straně pod tu tribunu prostě natáčel jsem to tady. No, to, na tu plechovou střechu, no to je samozřejmě slyšet, že jak to taky jak je. To, no, to je naprc. Do dneška to mám natočený, do dneška to mám schovaný, tu kazetu. Nedáváte to nikde na internet, tak to jako, abyste se třeba podívali někdo na to? Nebo to máte jenom pro vás, jo? Mně to tak, to ještě ani nenapadlo, teda abych pravdu řekl. My to vždycky dáváme na to YouTube, no, nebo co to je. Ještě mi to ani nenapadlo. To líro, tady byla vody a vody, my jsme se teda, já to mám vnuka, jo, protože tady ta dvanáctka, to je vnuk, jo, prostě. Ale to jsme tu hráli, no to ještě začínali, my jsme tenkrát začínali ve Zdeni na Pasekách. A to tu hrál ještě i ten starší, no, ano, to jsme tu hráli oba dva, ti vnuci. A to byla, my jsme se divili prostě, že ten rozhodčí to vůbec nechá hrát, co tady byla za hru, kolik tu bylo vody. A v tom samozřejmě, v tom počasí, v tom liáku. To vždycky, když jdeme, říkám, aha, to je tam, jak jsem stál pod tou tribunou, jak tam tak dobře pršelo. To musí dát. Jej. Máte to pěkně spravené. Jo, ale ještě nic moc právě. Myslím trávník, no jo, to, ten zadek, jo, to je fakt pěkné, ta umělka je v pohodě, no. A tam taky ještě něco máte, že jste? Zadní, no, to je tak jakože tréninkové, no. Tréninkové, se nám tu právě změnilo vedení, tak se to všechno tak jako dala do kucu. A... No tak jsem sami odchovanci, jako my tady posily asi nenajdete z cizí. Jak si třeba můžu dovolit někteří, že ze Zlíně, že si pomáhají, nebo tak vůbec tady vůbec. Ale je to špatný hrač, hrozně špatný. A však máte v Mlacu také pěkné hřiště, ne? Máme tam na... hřiště pěkné. Máte, že? Já jsem tam jezdíval s tím, co kolik kilku zpátky. Myslím, že máme větší. Jo, a určitě, a máte, no. Máme větší. A vy máte tu boční tribunku, že, takovou? Ano, máme. No, já vím, já vím. A vy jste měli právě jednu dobu strašně hrozné a pak se to spravilo, že? To se celý trávník, ne? Mě se zdal. Dobře, ale použij několik let nějakou... To už je mnoha pět roku to je. Ano, to už bude určitě, no, že co to, no. Že vím, že jsme tam nadávali vždycky maco, to skákalo vždycky, bylo rozde ty hrboly. No a teď, super, no. Šlo asi na kopci. Ano, no. Už jsme si taky pořídili tu tabulu, tu světelnou. Však to je povinné, ne? Já nevím. Na oddílu, podle mě je to povinné. No. Ale všechny to ještě nemají. To bylo povinné, tak si myslím, že by to měli všechny oddíly, všechny manželky. Tak většina už to co. Druhá.